Hele, potřebuji se dostat na vysokou. No tak si napiš národní srovnávací zkoušky. Dobře, a kam se s nimi dostanu? Na desítky fakult. Takže třeba na nějaký práva? Jo. Sociologii? I na sociologii. Informatiku? To taky a na spoustu dalších. Ale co když to nedám? Tak si zkoušky můžeš napsat znova. A co když mi to nepůjde ani po druhý? Tak půjdeš po třetí. Je 6 termínů. Takže se pak výsledky průměrujou? Ne, počítá se jen ten nejlepší. A kde je můžu dělat? Třeba v Praze. A můžu je dělat třeba v Brně? I v Brně. Ostravě? V Ostravě taky. V Pardubicích? Tam taky. A na mnoha dalších místech. Ticho vy dva! Super, kam mám jít s přihláškou? Co? Stačí se přihlásit na webu. Hotovo.